tekutém světě se krajiny, v nich žijeme, mění bez varování. A snadno se tak může stát, že vyjeté koleje jednoho dne skončí ve vzduchu prázdně. Náš produkt už nikdo nechce, lidi se zabývají něčím úplně jiným. Dokážeme se i s celou organizací adaptovat? Tvořivost je k tomu nepostradatelnou schopností. Bez ní riskujeme, že život i práci spíš protrpíme. Tvrdé nárazy čelem do neprůchodných zdí, opakované neúspěchy, zoufalé činy zoufalých lidí, kteří nevidí jinou možnost. Pryč odsud a vzhůru k tvořivosti. Očekávejte radost i zábavu. A když se to povede, tak pocit zadosti učinění bývá nemalý.